Fotbal má v Šardicích velké jméno a také bohatou historii. V letošním roce slaví velké výročí, a to 90 let od svého založení. V rámci oslav klub připravil zápasy nejen místních a přespolních mužstev, ale také dětí a mládeže. Kdo tenkrát fotbal v Šardicích založil, jsme se zeptali současného předsedy fotbalového klubu Šardice, pana Josefa Foltýna. Bylo to sdružení nějakých kamarádů, kteří vlastně se v tom roce 34 dali nějak dohromady a založili fotbal, protože to byla doba, kdy ty fotbaly na těch vesnicích vznikaly, takže to postihlo v uvozovkách i Šardice. Prošlo to samozřejmě jakýmsi vývojem a v podstatě dneska to 90. výročí je, doufejme, že nastartováním další dekády uvidíme. Co jste k dnešním oslavám nachystali za program? Nechtěli jsme žádné staré pány z party nebo starou gardu, reprezentace a podobné. Chtěli jsme to spíš udělat pro kluby z vedlejších obcí, takže zvali jsme původně Svatobořice, ty nám to odmítli, takže máme tady kluky z Hovorán, máme tady Dubňany, kteří už hráli jeden zápas mužů, budou hrát ještě další. Hovorany teďka taky odpočívají, čeká ještě jeden zápas a mezi tím vlastně máme vložené zápasy přípravek a žáčků, zase Šardice, Hovorany, Dubňany. Ale přeci jen jeden slavnostní ceremoniál tady máte nachystán, takže co se bude dít? Bude se dít to, že máme připravenou rozlučku s naším dlouholetým pokladníkem, panem Olinem Nedůchalem, který vlastně před chvilkou říkal, že tady začínal na oslavách 40. výročí, což je přesně 50 roků v podstatě, které tady strávil, a z toho myslím si, že 25 roků jako člen výboru a hodnou řádku let jako pokladní klubu. Fotbalový klub v Šardicích byl založen v roce 1934 a za svou dobu působení získal spoustu úspěchů. Asi probírat celou historii by bylo nadlouho, ale zmínil bych pár těch nejzajímavějších bodů, kdy určitě jeden z nich je vybudování tady toho hřiště, na kterém stojíme, které se otevíralo v roce 89, tuším, že v červnu, jestli se nepletu. Pak se ten areál rozvíjel, udělalo se další travnaté hřiště nahoře, pak třetí, tam se následně udělala i umělá tráva. V současnosti máme vlastně k dispozici dvě travnaté plochy, ta umělá tráva je v trošku horším stavu, tam je potřeba nějaká investice, ale to je možná běh na dlouhou trať. Co se týká fotbalu jako takového, tak určitě to zajímavé období bylo někde v posledních 20 letech, kdy se postupně vybudovalo mládežnické středisko, kdy jsme s třema dětskama v podstatě hráli nejvyšší soutěže na úrovni prvních a druhých lig, takže soupeři naši běžně byli Sigma Olomouc, Zbrojovka Brno, Slovácko. V žákovské kategorii v těch dorosteneckých už kluci jezdili na Ostravsko, takže Baník Ostrava, Opava a podobně. V podstatě tady vznikl jakýsi základ fotbalu, který je teďka v Hodoníně, protože celé to mládežnické středisko se následně přesunulo do Hodonína, kde to dávalo jaksi větší smysl. Přece jenom už to přerostlo přes Šardice a bylo potřeba na to vymyslet nějaké nové místo. Takže to byla mládež, co se týká mužů, tak s tím spojené vlastně postupy až do divize, která se podařila potom dvakrát za sebou vyhrát, ale dál už se nešlo, protože třetí liga na Šardice už prostě jsme usoudili, že by bylo moc. A naopak jsme se spíš drželi zase dole a vrátilo se to do nějakých kolejí tady místní úrovně, kdy máme tady kluky teďka pozbírané v poslední sezóně, kdy už tady Šardičáků máme asi 9, ať si každý říká, že tady máme jako cizí, ale 9 místních je velké číslo, to málo která dědina má. A teď v současné době první mužstvo hraje první B třídu, ponovu to bude 7. liga, protože se to všechno přejmenovalo. 2 roky jsme usilovali o postup do vyšší soutěže, to nám bohužel uteklo, ale takový je sport. Na oslavách dostali prostor i ti nejmenší a jak dobře víme, základem úspěchu každého klubu je základna malých sportovců. Celý mládežnický fotbal odešel do Hodonína a tím pádem nám tady vznikla taková díra, že jsme vlastně neměli žádné mužstvo. Zůstalo tu jenom mužstvo dospělých a děti tady nebyly vůbec žádné. Takže jsme postupně začali zase úplně od začátku a nějakých 5-6 let, které teďka od toho začátku uběhly a dostali jsme se od nuly vlastně na soutěže, kdy už máme obsazené mladší přípravky, starší přípravky, mladší žáky, starší žáky, ale máme to udělané tak, že ty přípravky nám fungují společně s Čejkovicema a žáky od letošní sezóny vlastně máme spojené vedle s Hovoranama. Dětí chodí docela dost, samozřejmě teďka je to ovlivněné
zaplněné prázdninama, takže těch kluků teďka, co hrají za nama, není úplně hodně, jsou tam různé dovolené a podobně, ale v momentě, kdy začne školní rok, tak zase se to zvedá ten zájem a běžně tady trénuje kolem 40 dětí, což si myslím, že je docela slušné číslo. Navíc máme konečně ve šardické škole učitela tělocviku, takže ten nám taky určitě pomůže, protože hrají tady za místní muže fotbal, tak tam čekám taky nějaký přísun dalších zájemců. Velkou roli zde hrají rodiče, jejich podpora a vedení dětí ke sportu, dohlédnutí na pravidelné navštěvování tréninku a zájem jako takový, například povzbuzení nebo motivace. Co byste si pro váš klub přál? Hodně dětí, o kterých jsme teďka mluvili, aby byli hráči zdraví, měli chuť sem chodit, hrávat fotbal. Chtěl bych, aby samozřejmě hráli pěkný fotbal a ten bavil diváky, který nám sem chodí taky docela slušně. Co se týká nějakých ambicí, asi by bylo super, kdyby se nám podařilo postoupit, ale není to úplně to důležité, to nejdůležitější. Určitě bych si přál, aby jsme do budoucna získali větší počet lidí zapojených do trenérských pozic, protože to je možná ještě větší problém, jak sehnat ty děti. Dneska někoho, kdo se těm dětem bude věnovat, sehnat je obrovský problém. No a hlavně, ať jsou všichni, kdo se o to starají, zdraví a mají chuť do dalších let. A samozřejmě ještě důležitá věc, aby vydržela podpora jak našeho hlavního sponzora, tak spolupráce s obcí, která se zatím daří, která je super.